tady další díl rozehry. Dneska jsme v Brně a naším dnešním hostem je hokejista Filip Král. Ahoj Filipe, vítáme tě tady u nás v pořadu. Ahoj. Ale ty hraješ za Toronto Maple Leafs a divákům, kteří neví, tak bys mohl ještě říct proč? Tak byl jsem draftovaný minulý rok, takže se z něj dostal ničeho nic můj nejoblíbenější klub a proto jsem se teďka vybral. No. A co bylo před tím tvým nejoblíbenějším klubem? Vždycky jsem měl rád Ovečkina, takže to byl Washington. A tebe draftovali na celkově 149. místě, takže to bylo v 5. kole. A těm popřehodně štěstí. Děkuji, taky přeju. Já taky. Děkuji. Prostřední třetím spolu. Věděl jsi to předem, že si ti někdo vybere na tom draftu, nebo jsou to před samotným draftem všecko lidskému spekulace? Tak vlastně měl jsem tam rozhovory s těma týmama, přes tu sezónu, či scouti za mnou jezdili, bavil jsem se s něma. A pak měsíc před draftem jsem byl na testech, kde jsem teda testy nedělal, měl jsem jenom pohovory, protože jsem byl zraněný. Takže jsem asi nějak tak očekával, že to mohlo přijít, ale nikdy nic jistý. To ten poslední chvíle. A z kolika kluby ses takhle zbavil, než může tak kolem 20 jich mohlo být, si myslím, takže, přes tu sezónu. Takže skoro celá NHL v podstatě si takhle promluví s těma klukama a zjistí si to. S někým jsem se bavil třeba i dvakrát, s někým jenom jednou. Já jsem se tady do toho poslouchal. Přesilovka. Kontaktoval tě i Washington, můžeš říct? S Washingtonem, s tím jsem přímo nemluvil, ale dělal jsem pro ně psychotesty. Ale přímo jsem jakoby s nikým nemluvil. Ale podle čeho se vůbec určuje, v kolika letech na ten draft jdeš? Protože někteří kluci tam jdou jako hodně tam malý. Je to daný, že tam je to myslím od 18 a potom můžou být draftovaný ještě další 3 roky. Jo, takže prostě je tam ta spodní hranice. Spodní hranice a potom je to... A někdo může být draftovaný i ještě starší. Jasně. A hele, ty jsi draftovaný, zahrál teďka celou sezónu vlastně na farmě Toronto. No, hrál jsem ve Spokane. Hrál jsem v VHL, to je juniorská soutěž. A jak je od tama daleko do toho hlavního týmu Toronto? To je ještě kus cesty. Takže není to tak, že... Teďka ještě bych musel přes ty, teďka jsou tam ty nováčkovský kempy v tom Torontu, na kterým jsem byl před měsícem. A pak je další kemp na začátku sezóny. A tam je kolem 60 hráčů, takže je tam velká konkurence a tohle je vlastně pro začátek ještě ten vstupní draft. A to, o čem se bavíš, o těch kempech, tak je to ten tryout, jak se o tom mluví teďka třeba i v souvislosti s Michalem Neuwirthem, českým brankářem. Prvně máme ten nováčkovský kemp, to je ten development, který je vlastně, který je jako týden po draftu, nebo 3 dny po draftu. A tam jsou jenom ti nováčci, pak je... Já hraju úplně marně. Pak je rookie camp, tam se hraje turnaj mezi nováčkama a týden na to navazuje training camp a tam už jsou vlastně všichni ti hráči z NHL, z AHL a tam bych se právě měl potkat i s Michalem Neuwirthem. No. A takže ty jsi minulý rok absolvoval ten development camp a jak to tam probíhá, když tam přijedeš? Jsou tam jako všichni hráči, kteří spadají pod Toronto? Jo, kteří spadají pod Toronto, anebo si je Toronto pozvalo jako volný hráče, aby se tam ukázali. A minulý rok jsem teda byl zraněný, jsem měl tu operaci ramene, takže jsem tam byl a dělal jsem jenom testy mimo let. A co to je za testy třeba? Spíš v posilovně, ale není to nic těžkého. Že v tom Torontu tam ty testy nejsou tak tolik těžký jako v jiných klubech, co jsem se bavil takhle s klukama. Takže je to spíš v posilovně a je to takový svižný testy, takový odrazová síla, že to není nic hroznýho. Žádná vytrvalost tam nebyla, to jsme dělali právě až na tom training campu, kde už byli všichni. A na tom training campu to je tak, že normálně prostě trénujete všichni společně, jo? Hrajete, jsou nějaký přáteláky. Jo. Tak jaká panuje atmosféra vlastně mezi váma všema, když jste v podstatě všichni za jeden tým, ale zároveň mezi sebou bojujete o nějaký to místo? Tam je to nasazení obrovský. Jo. Tři se.
tam je to nasazení obrovský, tam i fanoušci vlastně na ten tréninkový kemp už chodí, a ti fanoušci, to jsme měli v Niagáře a celá hala, nevím, to mohlo být 15 lidí a celá bylo to vyprodané jakoby a vlastně ti fanoušci tam mají podpoří ty kluky a je nás tam těch 60 hrál, jsou tam 4 týmy a hrál mezi sebou vlastně. A ty jsou na těch nižších soutěžech v Americe na zápasy fanoušci, je to oblíbený nebo bývají haly spíš prázdný? Na nás v té juniorce, já jsem teda chytil super město, měl jsem 250 tisíc obyvatel, halu jsme měli pro 12 tisíc a v týdnu na nás mohlo chodit kolem 4 tisíc, 4 5 a o víkendech klidně 7 na nás došlo. A když jsme měli nějaký speciální zápasy, že jsme tam se třeba házeli ti ryšáci na led, tak to došlo i vyprodaný. Ale a na tom training campu, jak jsi říkal, že hrajete třeba mezi sebou, jsou dali 4 týmy, tak to jsou prostě 4 týmy, že to určí si nějak trenéři? Jo, to je namíchaný s hráčem z NHL, z farmy a z těch nováčků a je to namíchaný, hrajou proti sobě. Jo, takže to není, že bys tam přišli, udělal si tam nějaký kámoši, ale nechce hrát spolu v lajně, jo? Ne, tam je několik trenérů, několik těch scoutů a vlastně ti to tam nějak poskládají a sledujou to. Je tady druhá třetina, Calgary vyrovná snad aspoň. My jsme se tě vůbec nezeptali, jak často takhle hraješ na playku. Na to jsme trochu pozapomněli v té golové smršti. No, teďka jak jsem doma, tak to tolik nehrál, protože na to není čas, ale v té sezóně si docela často s klukama voláme a hrajeme poctivě. Ty jsi v té Americe sám, nebo tam prostě sedíš a nemáš co dělat, že prostě hraješ PlayStation? No, tam je to tak náročný, že potom člověk přijde doma a je rád, že je doma, tak si zapne ten PlayStation a zahraje si. A... No. OK, pojďme zpátky opravdovému hokeji. Ty jsi teďka poslední sezónu v Americe strávil v týmu Spoken Chiefs. Je přesilovka, ale já se vrátím k otázce. Ty jsi během 47 zápasů připsal 36 bodů. To je docela dost dobrá statistika na obránce. Co myslíš, čím to bylo, že se ti ta sezona takhle povedla? Tak byl jsem zase o rok starší, než jsem tam byl tu první sezónu, takže se to ode mě asi nějak tak čekalo, abych ty body dělal. A já jsem byl vždycky ten útočný typ beka, takže... Vlastně se to asi nějak nezměnilo, prostě se mě dařilo, akorát na začátku sezóny to nebylo úplně ono, protože jsem se vracel po operaci ramena, takže z začátku to, než jsem se do toho dostal, tak to trvalo. Vynechal jsi nějaký zápasy? Vynechal jsem... 47 zápasů, já to nemám. Vynechal jsem... Ježiš, díky Bohu. Nějakých 10 zápasů na začátku sezóny a pak jsem vlastně na repre, takže jsem taky vynechal nějaký zápasy. A jak jsem se právě vrátil z té represté 20 z toho mistrovství, tak jsem se cítil úplně superově, vlastně nabral jsem zkušenosti a začalo mě to jít, i týmově nám to šlo, takže to bylo úplně něco jiného než na začátku té sezóny. Jasně. Myslíš, že v NHL je větší poptávka po těch ofenzivně ladinějších obráncích jako seš ty? Teďka si myslím, že to je asi v módě, že víc... Víc ty útoční typy těch obránců se hledají, ale může se stát, že třeba po mně budou chtít, abych ještě víc začal do obrany a může se mně stát obrany, takže to se může stát. Ale teďka jsou ty útoční obránci hrozně cení v téhle. Ale to máš strašně na fyzičku náročný, ne? Když prostě... Nahoru, dolů. To už si na to pak člověk zvykne. A je pro obránce těžší se prosadit v té NHL, protože to jsou většinou prostě velký chlapy, který mají zkušenosti a ta obrana musí být pevná. Je to náročnější, než třeba pro útočníky se prosadit? Ono, nevím, asi ta konkurence je stejná. Je to podobný. Ale u obránce teda asi to čeká trošku víc práce, než se do té NHL dostane. Vlastně teďka tam byl z toho minulého draftu, to byl Dahlin a to byl jediný back, který šel vlastně rovnou do NHL. Jinak u těch obránců se klidně může čekat 2 až 3 roky, než vlastně do té NHL nastoupí naplno. Teďka v Americe, v NHL je docela českých obránců poskromnou. Čemu to přisuzuješ? Myslíš, že neumíme vychovávat obránce, nebo co si o tom myslíš? Těžko říct, je to.
4 0. Tam my si snad dneska netikneme normálně. No, nevím, je to těžký říct. Asi já vůbec nedokážu říct, jestli v tom Finsku, Švédsku. Ale je to, já jsem zase slyšel, že NHL je to i tak, že oni spíš, když máš dva hráče podobně výkonnostně na tom a jeden je Kanaďan, jeden je Evropan, tak dají přednost prostě tomu Kanaďanovi. Máš asi nějakou takovou podobnou zkušenost pocitově, že se něco takového stalo? Asi na tom něco bude, protože může někdo chytit trenéra, který hraje vyloženě Kanaďany a na ty Evropany třeba není úplně zvyklý a nemá je moc v lásce, tak radši hraje ty Kanaďany. Ale asi něco na tom bude, no, když to někdo takhle řekne. No a ale nedokážu to úplně říct. Je velký rozdíl ve hře Kanaďanů, Američanů a Evropanů, je to znát? Když jsem přišel do té juniorky, tak jsem hrozně zastavoval za bránou a ten trenér, kterýho jsme tam měli, tak on hrál v Evropě a trénoval v Evropě, ale byl to Kanaďan. A on mi vlastně říkal, hele, já jsem taky hrál v Evropě, vím, jak to tam chodí, prosím tě, nezastavuj mě za tou bránou. Já to po tobě nechci. Že to každé jako tady v tom Česku, v té Evropě se to hodně dělá, že se zastavuje za bránou. A v té Americe po nás chtěli, jsme rovnou otočili hru a vůbec nezastavovali. Tak to byl takový rozdíl, který jsem vlastně hnedka na začátku poznal. Prostě všechno rychle. Jo, rychle od hokejky. Dávat ty puky, otáčet hru rychle. Žádná na krásu, nahrávečka. Na, tam se to nahazuje, jde se za pukem, tam se na krásu nahrávají. Pak další teda, co bylo, tak já jsem často dával vlastně žabičky, já jsem nedával po ledě ty nahrávky, ale dával jsem je vzduchem, tak za to tam docela dost nadávají, takže na to už jsem se taky odvykl. A potom teda rozdíl je aj v důrazu, že tam se dohrává každý souboj a v tom je taky rozdíl s tou Evropou. OK, jo. Je konec další třetiny a skóre Toronto se opět zvýšilo a naše zůstává na nule. Statisticky to není tak špatný, ale teď si vezmu zase ohladeč já a jdem do finále. Tak teďka už musím pohlídat. Čím, okay. Ale ty jsi s tím Spokane Chiefs tuto sezónu došel docela daleko, jak se vám dařilo? Tak bylo to v semifinále, v finále konference a vlastně pěkná. Ne, já jsem se ani myslím, že a asi před sezónou, kdyby nám někdo řekl, že takhle daleko dojdem, tak asi nevím, asi moc nám by tomu nevěřilo, ale pak přišly vlastně nějaký trady k konci toho ledna, kde je ta uzavírka a začalo se nám dařit, měli jsme dobrý tým potom. A dařilo se nám, vlastně vyřadili jsme ve druhém kole, kde jsme měli tým, na který se nám vyloženě dařilo v té sezóně. My jsme s nima vyhráli kolik? Jeden zápas ze sedmi jsme s nima vyhráli a šli jsme na ně na playoff ve druhém kole a porazili jsme je 4-0. Myslím dokonce 4-0, že jsme je porazili, nebo 4-1 to bylo. Ti vás podcenili evidentně. Jo. A potom jsme chytli Vancouver a tam jsme teda prohráli 4-1 na zápase. A jak jsi říkal, že přišel draft, přišli nějací hráči, přišla nějaká známá tvář k vám do toho? Přišel vlastně známá tvář, že jako úplně jako asi z těch ne, mezi, tady, jako by mezi, ale mezi náma došel kluk, který měl body v týmu, ze kterého přišel, takže tam došel, aby nám pomohl. Pak tam došel jeden back, který měl za úkol, takže nám to taky pomohlo, ten nám tam chyběl. A to byly vlastně tady ty dva trady, který se povedly a byly pro nás dobrý. Zásadní. Ale a Spokane Chiefs vůbec, kde to sídlí ten tým? Ve státě Washington, 6 hodinek od Seattle, to je jako nejbližší. Takže je to, není to přímo ve Washingtonu jako městě? Ve státě Washington. Ve státě Washington. Takže úplně na druhé straně. Jo. A jak jsi zvykl na život v Americe už? Už je to něco jiného, než to bylo před, když jsem tam šel poprvé. Už ten jazyk a je něco jiného, kluky už vlastně chápu trošku jinak, než jsem chápal do začátku, protože jsem ten jejich humor třeba moc do začátku nebral. Moc jsem, měli takový suchý humor, ale už jsem se na to zvykl. Kabina byla taky taková jiná, ale už jsem se tam do toho dostal a jsem tam mezi nima.
Já jsem slyšel názor od Čechů, co žijí v Americe, že v Americe to není ani horší, ani lepší, ale je to prostě jiný všechno. Je to jiný. Dokážeš to, sedí to takhle? Já si myslím, že takhle to asi je. Je to prostě jiný. Jo. Ale máš tam kolem sebe i někoho známého tady z Česka, nebo jezdí tam za tebou? Měl jsem, tak? První sezónu jsem tam měl Slováka se mnou, druhou sezónu už tam nebyl, ale v té první sezóně jsem se tam seznámil s rodinou Čechů, nebo tam byl chlap, který tam měl rodinu a on byl z Česka, takže jsem tam k němu chodil na oběd nebo na večer, když jsem tam k němu zašel, udělal neřízky, nebo nějakou rajskou tam dělal. A mamka tam za mnou byla dvakrát, brácha tam za mnou byl. A to funguje? Šest? Já se tam ani nedíval. A to nějak zprostředkovává třeba ten klub, že sežene prostě nějakou tu rodinu z toho státu, nebo? Jo, tam se před sezónou se tam přihlásí ta rodina, která by to vlastně chtěla dělat. Ale většinou jsou to rodiny, které to dělají třeba 9 let. A potom, když už se jim to nechce dělat, tak tam přijde nová rodina a těm taky zase zůstávají těch třeba další několik let. A tedy se vrátíme zpátky z Ameriky do Česka. Ty jsi českým reprezentantem v mládežnických kategoriích vlastně od U16. Nebo ještě dřív nejsou vlastně žádné reprezentace, že jo? Takže úplně od začátku, co to jde, tak reprezentuješ. Hele, který turnaj nebo zápas z reprezentační kariéry pro tebe ten, na který nejraději vzpomínáš? Tak určitě je ten memoriál Ivana Hliníky, který jsme vlastně poprvé za Česko vyhráli. Tam mi tam padne ale všechno. Já střílím od modrá, tam to padne. Hej, to je na výměnu golmanu už po třetí golu. Ještě, že už jenom 50 sekund. No. Toho nemůžeme ukázat do toho rozhodu. Ale to tam fakt jako padlo skoro všechno. Do dnešního dne jsme v NHL neprohráli. Říkám, radši nebo necenáme. Ale říkám, jako radši hrál u FIFU než to NHL, to tak nevím. No a je to teda ten memoriál Ivana Hliníky, který jsme poprvé vyhráli za Česko. Je to tři roky zpátky. A na ten nejraději vzpomínám. Tam jste porazili vlastně i týmy jako... Tam jsme porazili úplně všechny vlastně. A vlastně Memorial Ivan Hlinky jezdí v podstatě ty nejlepší výběry. Jo. Všech států, když tam Američani, Kanaděni. Kanaděni tam měli to nejlepší, co mohli mít, protože na mistrovství světa těch 18-letých dojíždí vlastně kluci, kteří už jsou, nebo už mají po sezóně, tak? Ne. Už mají po sezóně. Takže tam vlastně na tom mistrovství těch 18 nejsou ti nejlepší z té Kanady, ale na tom memoriálu Ivana Hliníky tam jsou. Takže je to v podstatě ještě kvalitní to předání. Bere se to skoro úplně stejně. A to se hraje, kde je ten memoriál Ivana Hliníky? Memoriál Ivana Hliníky se hraje jednou za dva roky tady v Česku, je to v Břeclavě a Bratislavě. Hrálo se to jenom v Česku, ale od minulého roku to bylo Edmontonu a právě se střídá s Českem, že jednou tady, jednou v Edmontonu. Ale teďka na poslední mistrovství světa, co jsi byl na 20, jsi byl vlastně na dvou mistrovství světa 20. Jo. Po sobě. A teďka letos jste vypadli ve čtvrtfinále s Amerikou 1-3. Už to nemrzí, nebo to bude mrzet vždycky? Tak bude to asi vždycky mrzet nějak tak, ale už se na to nějak tak snažím se na to zapomenout, protože chceme jít dál, že jo, a nechceme si pamatovat ty špatné věci, chceme si z toho jenom něco vzít a potom to vlastně, no brát si z toho. A celkově ten turnaj nebyl špatný? Nebo? Asi čekalo se od nás něco víc, měli jsme tam hodně kluků a asi tím to bylo taky způsobený, že od nás se toho hodně čekalo, byl na nás docela tlak, takže pak to bohužel nevyšlo, no. A nepřichází teďka trošku slabší ročníky, protože na draftu, když ty jsi byl, tak byl draftovaný myslím 11 Čechů. Jo. Letos to bylo míň. Ale letos asi se čekalo, že bude míň kluku a nakonec to taky bylo myslím aspoň 7. A byly podle mě horší ročníky. Takže říct, jak to budečka bude vypadat. Asi takže na mistrovství se ta 20 v Ostravě teďka věří našemu týmu, že může udělat nějaký úspěch. Nebo je to? No, uvidí se. Jako mají výhodu, že budou hrát v Česku. A to hrozně pomáhá, když ti fanoušci to podpoří. Ale je tam
dost kluků, kteří by to mohli vzít na sebe, být třeba lídrama a třeba z toho budeme dát. Doufáme, že ti bude dařit, že se prokouceš do NHL. Díky za zápas. Taky děkuju. Gratulujeme. To dopadlo tak, jak to dopadlo. Je to 14 střel, 8 gólů. Říkám, padlo tam všechno.